Takže pozdravujeme celou vysokohorskou farnost, a to s jejím seniorem, otcem Jiřím. Zcela jistě nemůže vás momentálně pozdravit váš duchovní správce, pojď nás fotografuje, pátr mistr, a my jako zbytky Izraele, i když nadpoloviční část se nemohla zúčastnit tohoto setkání z různých objektivních příčin, zdraví a podobně. A nebo že už jsou mrtví. No a pak to je, že to je větší část. To byli naši spolužáci a spolubratci, kteří neměli tak dobrý kořínek a takovou vytrvalost jako otec Jiří, takže se nedožili. I když nikdo z nich nedosáhl 100 let. A my jsme rádi, že můžeme takto společně poděkovat Pánu Bohu. No a pozdravíme také Vysoké mýto, no a myslím, že teď je na čase, aby také Vysoké mýto pozdravil druhý muž, otec biskup František, a řekl nám, co má společného s Vysokým mýtem. Já chci pozdravit Vysoké mýto, protože svojí jednou půlkou pocházím z Mýta, jelikož moje maminka se tam narodila, i celá rodina tam žila, a na hřbitově mám dědečka a babičku pochované, takže Mýto je mi vždycky blízké a chci pozdravit všechny a přát jim, aby prošovat hojné požehnání. No a jinak děkujeme Vysokému mýtu za jeho autobusy, za karosy. No mě se svatý Vysokým mýtem spojuje vzpomínka na mého spolužáka Josefa Pítra, jehož syn působil jako kazatel ve Vysokém mýtě. Cemek. Tak to je syn mého spolužáka ze základní školy, který tam působil, se kterým se velice kamarádíme, to velice skromný otec. A tak trochu jakoby z muzikantské rodiny, jeho příbuzný byl kapelníkem, spolukapelníkem v kapele v Moškově, odtud pochází ten křemek Pítr. Takže moc pozdravuji také v tomto smyslu. Takže naše společné požehnání patří nádhernému kostelu ve Vysokém mýtě, kde jsem před lety také světil zvony pokatně. Paměť neklame všem, tedy především těm, kteří potřebují Boží požehnání, rodinám, nemocným, opuštěným, ale také i té nové generaci. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku.